Ahoj Patriku, čau čau. Zdravíčko lidi. Tak jsem opět tady. Čau Michale, Salazare, Eriku, čus. Zdravím vás opět na YouTube po týdnu. No čus čus. Ahoj Petře, čau Motome, ahoj Johnny. Zdravíčko, guys. Přemýšlím, jako jestli to, že změnili Murovanku, něco mění na tom, jaký budu hrát, ale asi ne. Aj Rudo, čau čau, čau Misto, aj Dané. Čau Dominiku. Je zase na YouTube a mám v plánu, zatím ho dodržuju ten plán, být tady každý čtvrtek dopoledne. Slíbil jsem jeden YouTube stream stejně, tak to dodržuju. Minulý týden dokonce byly dva, protože to večer byl mnou Twitch. Če Lukáši, a další Lukáši. Tak, ještě dozadu, pojď. Já tak ne. Jo, vždycky zapomenu na to, že tady je vidět vlastně. A i žehličko. A tady má uhel. No, dobře, dobře, dobře. Správně, co mi líbí. To bylo jenom kritičat, ne. To je nepříjemná situace tohleto. Jsou 277 tady. Čau Jirko, a Vítku. Ty vole. A ty lidi se teďka tady jako docela rozmnožili, no. Aj Tondo, čo multi. A ty lidi se rozmnožili po tom buffu. Můžu říct, že jsou docela otravný. Ty krása, jak mě rozbili ty osmičky. Nevím. Prostě tahle mapa je mapa, kterou já jsem absolutně neschopný hrát. Čo banda z Kozarec. Absolutně neschopný hrát jsem tuhle mapu, bohužel. Takzvaná skill issue. Kdyby to byl heat, tak to projde. Ach jo. Čau Bramboráku, zdravíčko, jak se máte všichni? Vyhlížíte víkend? Okay, protože to s APčkama by mě mohlo ocinkat, aspoň že tak. Ahoj, Mete, čau čau. Tak super Petře, máš radši než TPčko, jo? Tak to se o mě určitě říct nedá. Ale tak všiml jsem si v komentáři, že tam byli nějaký lidi, co psali, že tak mají rádi, nebo že to byla jejich první desítka, nebo tak něco, takže...
Proti gustu, žádný, když ptán. To asi nestihnu, že? Hodou. Martina, čau čau, a Matušej. To je kráso. Chybělo málo. Chtěl by to dát mu hečko a zdramovat ho. To bylo by třeba 1000 damage ještě. Co by už tím hečkem netrefím. No, co jdu se dobrej. Ještě jedno hečko. Ale tak, dobře, 4-4 z toho jsou. Ale Zdeňku, čau Alberte. Streamování je to bude častější, jedno týdně. Vždycky ve čtvrtek dopoledne. Taková je zatím tady domluva s komunitou. Jak říká i titulek. Čau Kajzre, MPH čus, a Jondro. Oblíbil jsi YouTube, tak nevím, oblíbil může být silný slovo, ale tak za ten týden, co jsme streamoval každý den, tak spíš lidi, aspoň někteří si docela oblíbili ten stream a spíš to bylo takový, že by byli rádi, abych se tady občas objevil, tak jsem říkal, že udělat jeden stream týdně na YouTube mi přijde jako v pohodě, není to žádný velký problém pro mě, když streamu každý den a aspoň jednou za čas se tady můžou lidi, co nechodí na Twitch, počilovat. Tak paráda, Martině, to mám radost, to mám radost. Čau, Peťo, co se to? Co se stalo? Nechceš mi napsat na Discord nějaký to, nějaký důvody? Jestli toto, jestli to chceš jako řešit, nebo můžeš řešit. Mě by to dost zajímalo. Myslím si, že máme mufanku. A téma další polemiky bude influenceri a jejich vliv na mladistvé. Jo, ok, tak mi to napiš a já to budu brát, že to není public. Pepo, díky moc krát za ty 3 eura, děkuju, děkuju, děkuju. To bude bolet. Au! Bolelo to. No já nevím, no. Máme taky zajímavý rozložení toho týmu. No jo, no, tady je skvělá feature, že za emote musí být mezera. Protože to přece dává smysl. Ahoj Dané, čau čau. Jsem pod Arteny. Krása, tady si nechci bejt. Če, Vencatroniku, a Unikate, čau čau. Jo, to bych neviděl na Twitchi možná řádově i roky. Unikate.
A Jondro, čau čau, tobě taky. Kačacie? Nějaký video s kachnama? Nemám asi. Tak já jsem o tom peči mluvil, když byl na test serveru a de facto nic se v něm nezměnilo od doby test serveru, takže... asi nutně nevidím důvod pro to. Já si myslím, že tady ten... Já si myslím, že tady tenhle ten peč je povedený. A já jsem s tím jako spokojen, takže... Dva kily a 7 inč a žádný hápka, pěkně. Je to tak, čekala, je to tak. Konečně to někde řekl na plnou hubu. Jakoby, nevím no. Třeba bych se healnout, tak na náporu. Aj Tondo. Já zdravím svého oblíbeného automechanika. Tenhle dubák si neužívám. Jakože vůbec. Jo, on je tady ještě dále mixo. A už tady rozhodně není náš leopard. 509, 463 mu zbývá. Jo, ok, to nic. Počkej, hovězí steak máš na meníčku? To kecáš, vole. Hej, Laurí! No nic, musím teďka tady zdrhnout. Steak z roštěnce na bylinkách na vinčku, jo. Chtěl jsem to jako sepsout tím, že ta kráva snad musí být mrtvá. Pak mi došlo, že to asi jinak nejde. Tak nevím, co by s ní mohlo být špatně. Tyba, ten je smutný s tím IMXem. Já budu smutný já, že jsem od Tartany. Od kolik si víte, co se tolik nezajímá se svého nosu? No. To je taková docela obecná otázka. Filipe. No nejbou. Když budeš hrát 20 000 bitev na 400 ven 8, tak se podíváš na Martyho videa a začneš v nich dávat pozor. A zlepšíš se na 2000 ven 8, tak se ty staty budou hejbat i po 20 000 bitvách docela dobře, protože si předtím hrál hodně špatně.
Pokud to všem 20 000 bitev hraješ na 15-28 a pak začneš po shlednutí ještě nějakých dalších videí hrát místo 1500 na 1900, tak se skoro hejbat nebudou. Matematika je neúprostná. Ale pokud pod mě chceš jako konkrétní číslo, který nevím, jestli se ti schopný říct, ale kdyby si měl jako říct konkrétní číslo, tak bych řekl, že tak 20 000 her je hranice, kde už se to bude, už se s tím bude hýbat špatně s těma statama. Tak paráda, Martine, to mám radost, tak ho taky pozdravuju. Mladí gameři jsou vždycky nejlepší. A jestli to bylo s Leopardem, tak ufandím, o to víc. No. Vypotil jsem tady za 10 minut 3K, tak budíš. A jeden vylej. Jako je to hodně orientační číslo, Filipe. Je to hodně orientační číslo, jo? Neber mě jako za slovo. Šestá půlka v Desíku by to jak je super. Přemýš, kam chceme jet. Čekal dedicated YouTube divák? Jak se mi to líbí. Já nevím, no, 3 TDčka, 2 artiny. Hej, Barry, já nevím, jestli jako mám na to nějakou úplně jako mega auru nebo smůlu, ale prostě já mám pocit, že snad vždycky je tady tohleto deadly combo těch dvou tanků, baťák a 2 6 prostě jenom proti mně. V mým týmu ten baťák nikdy není. Easy bounce. Co je? Co je za problém? Martine, díky moc krát za těch 50, děkuju. No jo. Můj nápor poslední dobou je hodně dobrý kontentí. Řekla, víš, co mě uklidňuje, že ty to tady mimuješ a děláš si ze mě srandu, ale vím, že vím, že za 4 hoďky tě to čeká taky, že jsi ještě v silveru. Musím říct, že to mě uklidňuje. Počkej, a proč ne četa s tribitkou na náporu, Dusky? To je podle mě jako to nejlepší kombo, ne? Proč to neupgradujeme tímto způsobem?
Mimochodem, když jsme učit na náporu, tak i vy, co chodíte jenom na YouTube, tak kdybyste nám chtěli zítra večer zapnout Twitch, tak od 6 hodin pojedeme superchatu na náporu streamerskou. Já, Skill, Mayland, Des, Mouse Acrobat, Ducky, nevím, kolik jsem napočal lidí, ještě Keyhand tam asi bude. Takže zítra. Přepal, jestli myslíš Přepal jako Juxina, tak ten není to CCčko. Nebo možná není takový to, není určitě to lepší CCčko. Děkuji CJ za samolepku. Budu se umkrát mouseplay teda? No, něco takovýho. Já bohužel mě nedovolili hrát na pres účtu. Takže můj vozový park nebude úplně nějaký extra velký trolení, ale no, zábava tady ty dvě artiny proti vám naraz. Ale jo, budu asi nějaký srandy. Extrém. Jo, nevím, já si myslím, že ho nezvou, ale pokud by ho pozvali, tak to skoro určitě odmítne. Jinak ano, jak tam někdo psal nahoře, pokud máš 4,5 tisíce her a malý venko, tak když budeš víc koukat na videa a trošku se o té hře něco jako naučíš, tak ano, určitě nebudeš mít problém vytáhnout ty staty. On by to těžce nesl. Ale byla by to sranda, no? Tak jdeme na to, co guys? Kolik vinu na rank CSku? Myslím si, že 2. Ahoj Ondro, tak seš tady, nevím tady jestli odpoledne, to možná žijeme v jiný časový zóně, ale seš tady na YouTube streamu, Ondro. To tě tady rád vidím. Tak, pojďme na to. To půjde. Ahoj, Ivane. Tak, hele, poslal jsem tady Kreditos. Kreditos Grandos. 1574, ne že by nebyly doby, kdy jsem byl na 1800. Byly doby, není to až tak dávno, ale ty doby už jsou pryč. Pak vidíš toho Duckyho, jak má prostě už dva účty v legendě, ne? Za den prostě 800 elo plus. Ere bomby.
Jdu ti naproti, ano. No, obě dvě ty mapy jsem nehrál dostatečně hodněkrát na to, abych ti dal nějaký kvalifikovaný názor. Studánky jsem hrál teďka jednou s Hevinou, asi ta továrna je lehce zajímavější, ale tak mi přišlo, že ten průběh té bitvy byl naprosto stejný jako dřív. To znamená, jeden tým prohrál to koryto, zakempil se na redlině a ostatní seděli v té továrně, nic nedělali. Co se týče horáku, tak ho zatím přijde takový dost zmatený, všichni jezdí všude. Nedokážu ještě říct. Asi se to bude muset jako vyzkoušet víc. Tak tohle je jasný hill s TVPčkem v tomhle ranku. Jasný hill s TVPčkem. Ale Spaniel, čau. No, však tohle je silver. To je silver a bronz. Já s Guldem E jsem nejvýš. Mapa se čačá. Jíme na to Roda Info, dávej. Musíš to ještě použít, to rádio, když už si ho sebral. Musíš ho ještě použít, kámo. Ne? Nepoužiješ? Nevadí. To byl docela daleko ten mouse, ne? Kde a proč tam umřelo to Mino? Nice, prošlo, let's go. Hej, počkej, nepřepaluj to, ale... nejde dál, škoda. To vrátím zpátky a myslím si, že ještě na tom hilu něco vymyslím. Ten plugin na chat se jmenuje Truffle. Truffle. Aspoň také. Krása, no. Tady umře tenhle týpek. Jo, blbý je, že pademku neuhrou na V1, no, ale vedeme ho strašně moc HPček. Nevím teda ty HPčka toho Mauze, ale... Dobrý. A
budu muset sjet. Co tady? Ne. Za co vydělají? Nejlepší klip, ale nevadí. Tak, už dolů. Tak, udám tohle, než jsem zapomenu. A ah, dobrý. A. Ah. Asi dobrý, no, možná jsem mohl slyšet dřív. Čo, Paťo? TRUFFLE. Je ten plugin. A, ah, budíš. Já jsem nepotřeboval oficiální kanál, ale my tady máme oficiální kanál. Pohodička, pohodička. Jinak, když chcete dohnat delay na streamu, tak se ho dejte na dvojnásobnou rychlost. A ono to jakoby doběhne. Dokdy je nápad, dokdy běží ten mod? Do 16. října nebo dokdy. Myslím si, že je tam Aleša na oficiálním kanálu. A mám ho i ve hře. Ahoj Tomáši, taky zdravím do kamionu. Kde pak se nacházíš právě? Já tam vyrásím auze, no. Co bych jako měl? Ne, nechce se mi, ale měl bych. Máme tři mauze. Kokolalo, díky moc krát za stovku, děkuju, děkuju. Ale co? Píčo to poch. Dva fochové. A jo, dobrý, ten foch umřel ty Bčka. Ty kráso. By čtyři fochy? Trošku přepal, ne? Nebo? Wow, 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 wow. Co se děje? Wow. Clemente, taky moc krát díky. Taky moc krát díky za 40 korun, díky, díky. Prým. A tohle je pohodička. Jako trošku přepal setup, co tady kluci měli, ne? Jak měl aspoň někoho healovat, teď se to mám ty bohodíky. To je za 16 elo tato hra zase. Ano, tanky v náporu mají víc HPček, přesně tak. Jenky, čau čau. Jak
Jako tolik foků na Jensku jsem ještě neviděl, no. No, tak jako fochmeta, v tomhle tom, v této bitvě se to moc jako nepotvrdilo, že by měla být fochmeta. Krás, ledovec, jo. Tadle strana. Hele, bude to fungovat, I believe. Jdeme pod okula. A don't go up the hill. Try to go around with me. Somebody. Ty vole, týby hraje napadne na jedinou heavinu. CSko, CSko, dvě konga. A budiš. Pořád musíš pavit munici, musíš, ano. A Jirko, pohodička. Hele, krana tady vůbec nepotkáváš, no. V tomhle modu, jakože vůbec. Nice. Já moc jakoby nevím, kde je náš tým, jo. Ale přijde mi, že není na pozici, kde by k něčemu byl. Říkám, že ta moje pozice je nějak extrémně dobrá, ale ty pozice máme my jsou potom ještě jako horší. Dvě TVPčka dozad. Jo, GG. Když tady toho týpka? No, už jedno. Já koukám. Ha! Dobrý, už dohoří. On má, au! On má manuální hasičák. On má manuální hasičák, ten borec. Jakoby byl prostě jenom lepší, no. Ta webečko je docela nová meta, no. Jak na který mapě. No, jakoby, myslím si, že TVPčko bat a účko a PDMka mají jako strašně dobrý abilitky. To je jako, jakmile máš abilitku na DPMko, tak to je šílený. No, ano. Já nevím, to co má STBčko u 10 cent mě nepřijdou až tak dobrý, jako nepřijde mi to až tak dobrá abilita, jako je to fajn, i to, že to jako pomáhá ostatním, ale to DPMko je šíleně dobrý.
týpa DMK učka. Máme odmarvaženou matematiku, potřebujeme 5 až 6 výher, aby se trochu někam posunul, a stačí 3 prohry, jsem nezaprali. Hele, Martine, bohužel to, co píšeš, jako není pravda. Nebo takhle. Ona to samozřejmě pravda je i není. Ale tam primární to, co, primárně to, o co jde, je, jak ty hraješ. Když ty budeš konstantně hrát dobře, při prohrách i výhrách, tak to bude mít efekt ten, že při prohře ztratíš málo a při výhře dostaneš hodně. To znamená, že jedna dobrá výhra tě dokáže vyvážit dvě dobrý prohry ve smyslu tvýho výkonu. Takže ty můžeš mít třeba jenom 40% win rate to modu, ale pokud ty konkrétně budeš mít dobrý hry, že má hodně damage a budeš mít hodně těch prestige pointů, tak půjdeš nahoru. Takže pokud padáš na Elu, to se přesně stalo mně, já jsem včera hrál jako totální idiot. Hrál jsem prostě strašně špatně. Prodával jsem ty hry a proto jsem padal o tolik. Tak to bohužel jako je. To znamená, že pokud padáš na Elu, bude to primárně u tebe. Krása, ten bat je tamhle. Jsem posral. To jsou tady čtyři, no, mají tam TDčko. Není pár bydla. Musíme pryč úplně, nebo já teda musím pryč po 20. Nelíbí se mi tohle vůbec, pokud se mi to nelíbí. Pořád svítím, jo? Vole. Tak tohle je třeba typický příklad bitvy, kde jsem zahrál totální pepega. Jak tady tu mapu ještě nemám najeto, tak mě vždycky překvapí, co je, jak daleko a kde se odkud spotnu a nespotnu, no. Ale tak, co mě pomáhá, no, tak to je těžký, co mě pomáhá, já se to taky vytáčím. Pomáhá mě to vypil, když mi to nejde jako nějakou dobu po sobě. Tohle jsem zahrál třeba příšerně, no. Nice, baťák aspoň zahoří. Má nám umře ta paremka. Bohužel, to je na mě tato bitva. Jsem nic neudělal, bo jsem úplně k ničemu. Tak jo. Teďka musel nějak pokrýt to CSko, musel bychom nějak sfarmit ve dvou tady toho borca. A je už jedno, to je na mě tato hra, bude minus 30 nebo kolik, já jsem dal nic. Hele Matyáš, udělej to jednoduše, teď na to máš čas, tak teďka jdi na ten Twitch a udělej si učet teď, teď to udělej. Kotage, čau čau. Tady se absolutně zasloužím těch minus 30, jsem zahrál pepega.
Že to je legit. No, nebude to z velký bitvy, protože velká bitva má svoje vlastní staty. A nebude to z velký bitvy, ale tak 17,5k si myslím, že je rignutý, no. Hele, Dane, teďka ne, sorry. Myslím si, že to bude rignutý. 17,5k tomu nevěřím, že je legit. To je Icha se bavil na YouTube? Pak jsi to byl na YouTube? Aha. To je zajímavý ten bug, jak někdy u toho tanku ty trysky zmizí, u toho vašeho. Nebo u jiných, možná nevím. Zastaví ti naše GG. GG's, teď tam musím vědět taky, až budu mít trysky. Ty píčo, my jsme boti. On zapálí toho našeho týka, ty vole. Ach jo. Ty jsi říkal, že ty dvě výhry na začátku byly nějaký podezřelý. Říkal jsem si, že to bylo nějaký podezřelý. Já jsem se nedošel, že mám hejčko. Ne, nebylo, Filipe, to bylo jenom na rankedech. Mám přehozený HPčka a to? Nemám nic přehozenýho. Nevím, co myslíš, ale nemám nic přehozenýho. Jak můžeš zobrat Patomoru vůbec? A každý čtvrtek dopoledne je YouTube stream. Pan S. Je to i v tom, je to i v titulku streamu na Twitchi, nikde jinde to líp jako napsat nemůžu asi. Tebe, patrola. Pero si to čau. To jsem olejný na krán Vagna, že je zbytečná momentálně.
Tady máme jednu jedinou hevinu. Jakoby, já nevím, no. Nemají střevo, kam? Nemají prostě střevo. Jako bohužel, no. Jeez. Tak. Můj klasický lustrý na tomhle modu. Naprosto klasický. A už jsem si zvykl. Prostě 3 metka dceru dolů, no. Bohužel, no. Tak ta báze není v tom modu zase tak jako důležitá, jestli myslíš ten cap. Vzhledem tomu, že jde dekepovat CSkem. Jako tu báze zase tak neřeš. A tak většinou k tý ty heaviny nějakým způsobem jezdí, to je pravda. Jak znáš, co to je za heavinu. Víte, čau. Nevím, co tady Martěz alias Zoro dělal. 5-2-0 s pademkou. Není pár, co chceš. Aj, typko, čau. Čau, Michale, jestli něco expím? Neexpím teďka nic. A na tom druhém účtu, co mám, tak budu mít v plánu expím 15. A možná prase. Lukáši, díky moc krát za členství, děkuju. Díky moc, jak to tím jde? Hele, dvě jsem vyhrál, čtyři prohrál, no. Kámo, klasika osídovou. No, tak já mám druhý účet, kde teprve expím tanky. Ale ani tady na tom účtu myslím, že... Ne, tady na tom účtu mám vyexpený prase, jo. To je pravda, vlastně mám.
Ne, kurva. Já jim až dostal hromadu, nice. Naše debit jsem obožil taky. To je škoda. Se prohráváme. Jsem bot. Já se tebe probal ještě jednou teďka, tak. Tak jakoby, to je těžký, vole, máme týpky, co prostě nemějí probít ránu, vole. Prostě máme týpky, co nemějí probít ránu, no. Tak nic. Unlucky asi. Unlucky prostě. Děkuju Oskara za těch 5 giftů, teda, díky, díky. Tak, další prohra, nice. No, my všechny hápky máme na tom Kongu, no. Zajímalo, hrozně mě zajímalo to. Hrozně mě zajímala úspěšnost střelby T268. Hrozně by mě zajímala ta přes ta úspěšnost střelby. Nevím. Čau, Mikito. Petře, no. Do legendy určitě ne, jak to začal jsem čem parát. A nebo chci mít normálně takový cíl, aby když se na to někdy v blízké době vykašlo, abych nedropnul do silveru a měl jsem těch 12 těch věcí. Těch praporů, jak jsem říkám. Oh, satana, díky za 10 giftů toho členství, děkuju, děkuju, děkuju. Díky moc. Jak tam pomalu skáče. Co já chci hrát? Kongo, budu se hrát. Ale ono nějak stačí, že ty si... To by podle mě stačí snad jenom jako jedna hra, nebo tak nějak, že... Ono to jako není to hrozný, že když tam seš, tak potom jednou začneš hraješ jednu hru a ono si to nějak jako resetne. Mám pocit. Už máme TVPčka, co jsi tamhle.
Vždycky to dělá týpek s TVP, čím, vždycky. Samozřejmě, že to TVPčka nám umře, že jo? Samozřejmě. Ach, jo. Tak samozřejmě, že oni si prostě vezmou. Musím rozsekat to Kongo, tady musím ho rozbít. Jedna úplně GG's prostě. GG's! Dobrý, nice, tak šilej, maybe. No, tady další kill. Nice, dobře, možná jsem to ještě na to zdával moc brzo. Tak. Let's go. To nebyl ten pík. Nebyl vůbec ten pík. Prodal tím babkem hrozně moc. Hrozně moc jsem prodal. Když to TVPčko zahraje chytře, tak je to v píči. Klidně píknu, že... GG. No, to CS-ko má náleč, že jo. Nevím, no. Nejde to prostě. Nedohraješ to proti TVPčku nikdy. Nikdy to nedohraješ. Never fucking ever.
Nebudou arty v kostce, ne. Jako musím říct, že to, jak jsi tam píknul, schytal tři rany za freaky, nepomohlo. A jaký martyr? Dneska můžu už, bylo mi špatně ve škole, bylo ti špatně ve škole, jo? Nekecáš? No, Drakoše už si mi dopsal, že zahrál dobře, nemusím mu líst do prdele furt. Harkin je CS63 se skinem, ale je to jako novej tank, je to stejně jako Monkey King třeba. No, tak never mind. Never mind. Never fucking mind, kámo. Jakože není dneska můj den, no. Dneska není můj den. Tady není spíš můj týden na tom náporu. No, teďka, že jsme ještě chvíli počkali, jasný, pademka jde pryč, PZ to jde po něm. Bylo přímo na něj, kam. Co, měli stan aspoň. A vedeme na hápka, vedeme na hápka. Jo, to jsme vedli v té minulý hře, co? To nevypadá tak špatně. Pohodě, to bylo kalkulity totálně, ten, tak jsem se tam převrátil. Bylo absolutně kalkulity. Jo, já nevím, jestli bych chtěl dělat zrovna já videa na to, kam jezdit v náporu, na jaký pozice, hrát, když mám tak 30% winrate za poslední dobu. Asi nejsem ten povolaný člověk.
Jej, výhra. Myslím, že ještě udělám video, co nedělat tady v této bitvě. Paťáka. Kam jedeš s tou pademkou? Tak máme prostě kreténa v pademce, to je výborný. Ty jsi fakt čůrák v té pademce, ty vole. Ty prostě debilní zmrt. A pojď hrát, vole. Dobrý, udělal jsi tady 1000 damage a pojď kurva hrát. Někde chudák. Wait, what? Já jsem ho zdal. To je prostě, že jsem dal někomu double kill, ty vole, nevěděl jsem, komu by to bylo. Ne, nejsou to disíčený výdělky, ne, ne, ne. No dobrý. Tak s pademkou, která jela kdo ví kam, tak to vyšlo. Píš snížený, no. No tak hlavně, no v podstatě jsou snížený výdělky, protože ty za A musíš vystřílet víc munice na to, aby si dal víc damage, která by ti sice měla vydělat víc peněz, ale zatím to tak nevypadá. A za B ty tanky mají víc HPček, takže platíš víc za opravy. Je jako takový docela paradox, no. Všerank, ještě mi chybí dvě hry. Ale kámo, včera jsem si dal životní hru v CSku, Kajzre. Životní hru. Jako už nikdy nedám lepší hru, než jsem si dal včera. Vyhráli jsme si 16-14. A já jsem dělal 47 ku 15, jsem nikdy nedal. Ani jako jsem se tomu neblížil. Tak ta mě snad pomůže k nějakým hezkým hodnocení, no, uvidíme. Prosto káčko s ním mám. Jako to se podívej. To se podívej na záznam, to fakt stojí za to. Jsem hrál, ty vole, jak bůh. Jako jasně, bylo to proti lopatám, ale tak, jako víš co. To nejde prostřelit, ta píčovina? Jak to, že ne?
Jak to, že to nejde prostřelit, kámo? Ruské? Jo, to není Type Heavy, to je TP-17 Heavy, tak to je. Hm? Ha? Jako to může ani jako netrefit. Jo, ty piče, on má ten... On má tu schopnost s tím, vole. Aha. Jako tamhle jsou 4v3 ti naši, no. Snad to tam dají, kdyby dali to káčko. Nedají káčko. GG's. To je špatná rána, ale tak já už neumím ani mířit, vole, tady čekají se mnou. Možná nebudu mít puhel na ně? Jo, oni jsou fulloví! Aha. Dobrý, next. Co mě nebaví hrát jako u Playbot. Myslím, že mi to jako neuspokojuje vůbec. Že prostě hraju fakt špatně. 318 sedl tam někomu padnul. Takže bychom vyhráli tady ten fight. OK. 3-2, bude to 3-3. Z toho odjede. Nebaví mě hrát jako bot, je to fakt frustrující. Čím mi to dost jako vytáčet. Čím mi to vytáčet, ty vole. Teď ta prohra jde zase prostě za mnou. Jak. Zase jde za mnou ta prohra. Můžeme dát do víčko, Paťo, můžeme, můžeme. Nevím, vole. Se s CSkem zůstává dabis, vy pičovina. Zramuje. A já do toho právě nedám osríčko, já do toho dávám jenom svůj botící ty vole neskill, no. Já přijdu dneska tak v 8 na stream, já jdu s Maťou na lezení zase. Dneska bude stream později.
Jinak Kaizu říkal, že desítky metka se dává optika, souhlasíš? Tak jako... Neřekl bych, že to nutě špatně, záleží jakým způsobem to chtěli hrát a co to je za metko. Ale se budeme mít střevo tady z té strany. Tak bych věřil tomu, že i hele, kamo. Co vole. Nikdy PUBG s Laurou? No, včera se mi dával Raida na Twitchi a říkala mi, že bychom si měli zase někdy zahrát. Jsem říkal, že moje DMs jsou always open a ona říkala, že jo, že tentokrát napíše ona mě, ale myslím si, že to je jenom těžký kopium. I z její, i z mojí strany. Jako nemají nikoho vzadu. Dobrý, nice. Nezapal mě jenom. Jenom mě nezapal, dobrý. Piča, vole. A tak na střed jsme docela dost, ne? Ale oni mají ještě nespoň tank. Je to vstřelo v pozici, aby mohlo něco dělat? Není. To je úplný hovno. To bylo super, když jste spolu hráli, horší, že tě tahala, tak to mě vůbec nevadilo, tak ještě mě netahala ty vole, když má 8000 hodin v té hře. To mě nevadilo, že mě tahala. Nějak neuráželo. Dá si místo optiky ventu a mám to asi 466, je to dostatečný, jo. Jako jakmile máš na desítkový metku přes 450 až 460 metrů dole, tak jako to, že nemáš optiku, je asi acceptable. Možná mohli vyhrát, ne, ještě třeba přijede. No, dobrý. Ježišmarja. Ježišmarja. Ježišmarja! Kámo, dva neprobijou, jeden low roll, ne? No ty vole, dobrý. Ne, mě nic nevadilo, mě se si hraje dobře. Ale tak já teďka jakoby PUBG tak prostě hraju a nechceš být už po sedmý ten, kdo píše tomu druhému, jestli se chce zahrát. Čoký trapný. Čau Kubičku. Kamo, teď umře to střevo, vole. A no, dobrý, se nemůžeme podhrát, ne?
Co je do dvojku, to nikdy nesklame. Přiším, co jste jako dělám. To prohráli dnes? Zbieraj moju pozycję. Potrzebuję pomoc. Ty dvě konga tady jsou nabožel k ničemu. Píčovina, nemůžeš tam jet, nemůžeš tam jet. Obas. Nice, pěkně, pěkně, pěkně. Už jsem minus, no 12 tisíc, no. Jsem stáhnu dvě konga na bázi a jsme v píči, vole, prostě. A no, jsme i tři, tak dobře, no. No, jsme totálně záda. Totálně, ale. Next. Ruterfa, čau, čau. Včera někdo odsuzoval tu chat? Hej, kámo? Děje se to strašně často, lidi, dávajte se na to fakt bacha, neklikejte hlavně na žádný ty scam odkazy v té garáži. Mně těch zpráv chodí, jako už se to fakt dostává do docela extrému. Každý týden, mně přijdou, já nevím, fakt třeba 3-4 takové zprávy. O tady tom, že vám, že někdo někomu ukradl účet. Jakože já nevím, dajte se to bacha, já nevím, jak se vám to daří všem, ale neklikejte žádný linky v garáži, nebo prostě něco takového, dejte si tam nějaký dvoufaktorový ověření, nebo tyhle ty věci. Dostal se ti do e-mailu, aha.
CSka. Jo, hrajeme to dokola, to bych měl asi čekat, no. Ty vole, kam to lítá? Holy shit. Potřeboval nejdřív ty vole zabít TVPčka, no. Prdele! Já už na to dneska seru, kámo! Proč jsem tak špatnej? Proč jsem tak strašně špatnej? Jsem na to prohrál právě. Právě jsem to prohrál šup TV, kámo. Teda jsem to prostě prohrál našemu týmu. No, nice, jsi mrtvý. Jo, jo, ono si to otočí. Oni tu mechaniku umí dělat, ale jenom na randomu, no, dobrý, ne, tak to se vyhrá. Bohužel na onslaught tu se ti nic neotočí. Bohužel. Já no, tím hraje, že si dali jí přesně. Teda, tak. Tak si můžu nakonec projet, ty vole. Tak si můžu nakonec projet.
Plus 18. It's something. Dobrý, a když tipy, už jsem pochopil, že ti to přišlo vtipný, díky. Fakeový šekal tady. Proč máme CS na Jensku? Proč máme AMX na Jensku? Co to je zase tapy, ty vole? OK. Zatím nikdo nebere tohle, já si myslím, že bych mohl hrát chest tank. Kde bych mohl hrát tady? O kurva. Dobře, to je ten sedmý. Co bych chtěl moc? Co mi nelíbí, o kolik proháme HP. To je 500 v přepalu. Hrát mouse na kolí, když mají tolik tadeček, není úplně vončo, no. Úplně to nevajbuju. Sedm a minus. A hodím to ještě na ně. Pečko je na ránu, ten se nehýlne. A kurva je! Yeah! Dobrý. Záda! Plesk. Počkejte, ale já jsem myslel, že hry, ve kterých si nic neudělal, mám vyhrávat, zatím je prohrávám. Nebo spíš teda tuhle. Jak ty AMXka nefungovaly našemu týmu, no. Unlucky, prej, nebo co. Prej, unlucky.
Nebude videjko, co brát na nápor podle map? Tak to nejde takhle říct. Hele, já určitě s tím, jak mi ten mod tady v tuhletu sezonu jde, tak určitě nebudu dělat žádný videjko na nápor. Určitě ne. Čus Edič, jinak zdarec. Dobře, tenhle týpek něco zahrál. Win rate? Celkovej? Podle mě už pod 50. A to je tady. Ty vole, kámo. 56% win rate. Easy. Ještě štěstí, že tady tenhle mod nemá session staty. To by hodně bolelo. No, hodně dobře na to, možná jsem, ale už jsem 3 dny staklej mezi 15 a 17 elo. Na tom pak moc dobře nejsem, ty vole. No jo, hele, TVPčko na hill s tímhle tím. I play TVP hill. Jako vidím to. No, I play hill. A co kurva děláme? Máme na himlu 3 metka? Už mi taky rychlej dotaz, kurva, proč? To mě hrozně zajímalo, proč máme na... Asi to pušněte to prosím. Co s tím oponem, kamále, kurva, prostě jdu, jeďte. Ty vole. No dobrý, teď se bude hodit, že jsou dva na hillu. Če nemyslí být prohraný, čele. Hej! Kamo, ten týpek s tím TVPčkem, on neuhraje 1v1 úděse? Co prosím? Jak můžeš neuhrát? Zle. Jak může neuhrát uděse 1v1 s TVPem? No ty píče. Dobře no, tak nic. Jak je v bronz, no. Ježíš Maria, vole. Dobrý, GG. To ty vole, nevím, no. Oni jeli dva na hill a prostě... To bylo asi jedno, ale ve chvíli, kdy jsme měli ten setup, co jsme měli, ne? Musím krosnout asi. Ta drahý kros. Ta drahý kros, ty píčo.
Tipsy prohrajou proti pučenému Uděsovi, kámo. Musela by ta paremka se rozjet a hrát proti TVPčku, no. TVPčko jinde můžeš jet. Ty vole. Dobře, dobře, dobře. Probil si 2 ze 4 do Uděse, OK. Kde jsi ztratil všechny hápka? Oni mají mouse s nulou. A my stejně prohrajeme. Ty vole. Tak pojď, Pepo. Na one-shot ho dáme. Nebo takhle, nice. A je, jsou ty ty vole. Jak zde byl na YouTube, já jsem to slíbil lidem, že budu jednou týdně streamovat. Tady, dodržu. Jako ten led mě neklipne, no. Možná klipne tady Pepu. Nebo neklipne nikoho. Vezmu se s tím, kde je.
A prostě budeme ignorovat. Písma před tankem jsou rank. Je tam železo, bronz, silver, gold a každý ten rank má divize a ty divize jsou podle písmen. Nejvíc splébl metko. Uf, no tak ten tank je v pohodě, má tak nějak jako hodně dobrý vlastností, ale má špatný DPMko, jakože hodně špatný. Hele, bavilo mě to, Tondo, ten druhý kesí stream, bavilo mě to, příští bude za dva týdny v úterý, nebo jakoby od úterka za týden, a bude to na téma influenceři a jejich vliv na mladý lidi. Takže při nejhorším jsme tady 3v3. Tři za dvě beru. Dušané, taky díky moc krát za saba, děkuju, děkuju. Díky moc. Nice.
Jim? Jako ten drill toho Bčka je hrozně dlouhý, oproti UTVPu. Tak, tady mohl by ještě jeden klip. Ty vole, jaký gigače tady e-kilo s volky mělám, let's go. Kámo, tak já mám takový nervy tady si v otázek, kámo. Nemám zase ban, ne. Nemám zase ban. A slovenský dozvěřci jsou do co jsou dál nedoměny, ne, neslyšel. O co jde? No, ty vole, yes, v E3 a jsou easy. Tak. Zkusím se tady nepřevrátit. Taky ticho? Tak nehrou tu písničky. Chodil borce z hrade a ten týpek umřel? Co spadlo? Pak na můj tým. Okay, nice, tenhle bych to prodal. Okay, to mělo být v pohodě. Tak počkej, tak jestli je ten týpek v pohodě, tak tam tomu nehrozí 18 let, ne? Za co by dostal 18 let? Chamelone, čau.
To mě docela nebaví, ty vole. Aha. Ta pokus o vraždu je u nás 18 let, nebo může být? To je docela hodně, ty vole. Ale jako, jak když zjišťuju, jaký tresty se, jaký věci se u nás jakou sazbou trestají, tak mě to možná nepřekvapuje, tady máte pravdu. Jako, tohle je takový klasický mediální clickbait. Schodil nějakýho Němce, vražde starý u pokusu. To je takový klasický clickbait, že vrchní sazba, ta vrchní trestní sazba je něco a oni vždycky napíšou to číslo té vrchní trestní sazby. Což je sice technicky za to správně, protože on může dostat až 18 let, ale když řekneš, může za to dostat 18 let, tak si to každý vyloží tak, nebo já se vykládám tak, že jde o to, jestli ho odsoudí nebo odsoudí. A když ho odsoudí, bude to 18 let. Ale to nemusí být, že jo? Mimochodem zítra nebo kdy by na Netflixu měl vyjít díl z toho seriálu Největší věznice a měl by to být díl tady z Plzně Zbor. Já nevím, jak se přesně, prostě seriál o Netflixu o věznicích, nevím, nejhorší, nejdrstější, whatever. Víte, který myslím. Ty krávo, no tak už je do uličku jako, a to takže rychle, vole. A to takže kurva rychle, vole. A já nemůžu píknout tu vole. Potřeboval nějaký kurzy od kouče Patrasa, jak probíjet Kongo v Haldownu, vole. Hej! Hej! Tak ale do prdele, tak si to spravte VGčko, ne, ty vole. Tak já ten tak vidím, ale nemůžu po něm střílet, co to je za joke? Co to je za joke, ty kráso? Co to má znamenat? Bully, please fix. No dobrý, oni to třeba prodávají, spytejte mouse teda.
prdele, vole! Pretty nice. Sam, i když jsi od toho tepečka. Tak. No, když by zabili toho focha. I tried so hard and got so far. In the end, doesn't even matter. I'm pretty sure I'm in a vle. Tepečkem, no, není špatný. Reždy velké bitvy nehrou, ne, ne, ne. Nic, tak jdem nahoru, no. Klasicky to dívej na poslední chvíli, vole, překlikne. Jasně, vole. Piče, kdybych věděl, že na ránu. No tak, ty vole, ale no tak. To se tam přidá do toho fightu. Plesk. Kámo.
Myslím si, že Martin Chochol je místní. Ačko je lepší než Ečko. Nechám CSO. Dobře, víme o všem, nevím, jo. Rhámko bere ten strike. Ty vole, to Kongo nakoupilo solidně, no. Hej, to dělo někdy je, to je extrém, to dělo tady toho tanku, to je extrém. Krávo. Neotravnej ten light, ty vole. Ten neotravnej. Do prdele! OK, potřebuji to lepší, abych strajknul to. Podle mě ten light udělal maximum, no. Podle mě udělal maximum. A tam má to, čau čau, aj Patriku.
jsou Niky, ty vole. To jsou Niky. Přemýšlím, jak to tady. Nebo co mít ještě nás zmi. Jednu hevinu bychom měli mít. A Davide, čau čau. Ne, ty dvě konga. Ach jo. To je přesně, co jsem nechtěl. Přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Halo, STBčko, halo. Jste za tým, kámo. Jasně, píče, nebo mě probije, vole. Řano. GG's. Bavilo mě to, akorát že vůbec. Dobrý. Já nevím, jako tady ten týpek se tady totálně zapomněl, já nevím proč se zdrhal dřív. A tak prostě, když máme dvě konga, ale jediný co s tím udláme je, že jedeme do midu, kde může být jakýkoliv jiný tank, tak je jasný, že takhle dopadne. Bohužel obvěz. Prosím. Ha? Ha? Okay. Dobře. A vy se můžete přetočit, jak třeba, když se přeruší, jestli jste, že jsem aimnul špatně.
Slavo, čau, čau. A ve dvě končí vám dopolední stream. Ty vole. Pavelos Filipičeta, easy, nemůžeme prohrát. Nevím, jestli jsem se tam dal nebo ne, ale když... Ej, pičo už, ale... Okay, nice. Ten 50 damage na letem ještě není špatný. Okay, nice. Jakoby to Kongo teďka toho nemůžu moc dělat, já tady můžu pohlídat. Super dobrý plan. To je dobrý. Se healuje ty hápka po tak strašně málo, to je všichni.
Jsem na jiné, zfarmit ho, jinak nejde. Nice. Ty mě nezapálil to. Ne, já jsem to posral. Tady moc HPček. Čau. Nepadne mi ten roll, prostě mi nepadne. Jedna se mě zabil. Ty vole. Jde to brát na mostě i pod ním, ano. Říši, co se měl dát líp. A nevím. Nevím, co se měl dát líp. Teď lepší je trojku v týmu a s tému. Chce se tam zkoušet, asi přespuštěl dřív Kongo a nepřestřelovat se s tím CSkem, no. To je true. Pravda, pravda. A Jirko, čau čau. No, tak to nevím, co budeme dělat. Musím pomoct těm letem. Dobrá pozice teďka. Hej, to dělo z toho CSa, ty píčo. Ty píčo, please. Aha. Já to chci pěkně dojebal, jsem se to tu nechal, protože to možný, já beru to, akceptuju to.
Ne, nejde prostě dopředu, je lepší. Pičo už! Snad mohlo být v pohodě. Hej, proč jsem takový bot? Co je? Co je? Co je? Co je? Ty pičo! Pardon, se omlouvám, já se mnou taky docela dost solidním tiltu tady z tohohle toho. Já mám takový nervy, ty vole. Já mám takový nervy. Děkuju. Vole už. Takový bot. Ještě jsem vstal you. Ach, jo. Tohle byla špatenka, těžká. Ne, asi. Ještě tam prostě někdo ode mě dostal, víš co? Ne, tak tady jde o to, že tady v tom modu si to CSko hraje a i s tím vybavením, který na randu nehraješ prostě. Místo turba hraješ, teda místo hápek hraješ stabík, je ti dobře. Hej, jo. A dobrý, máme dvě bez. Jako bez toho stavíku je to strašný, no. No, jako je vás tam o jednoho víc, ale teďka. Tak teď mě řekněte, co se tak dělá. Se nechci koukat ani, to mě nezajímá. Next.
Jo, tak ten mod mě baví, kdy mě nebylo, jako nehraju, jenom mě to nejde teďka hrozně. Ty pičo. Tak to je trošku v prdali, ne? Jste posrali asi, ty vole. A dobrý, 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 vole, dobrý. Ečku. A mi to pošel k hovru, no. Lepší. Přemýšlím, já jsem měl asi na ten hill, actually, měl jsem na ten hill. A teďka zabije focha, to TPčko, nice. 4v3, máme oddělo navíc, nikdo není vyloženě na ránu. Možná mohlo jít, že mám oddělo navíc. Oni jsou docela tak. Vole. Pojď, mate si. Krásná rána, gamer. Nice, tepečko mi snulo. Máš týpek taky. Krásná rána. Musím říct to kilo. Tělo umřelo. Mate si, bojuj. Tak to dokážeš, to dokážeš. Nice, tepečko minus. Let's go. Ale já nevím, jak by to vyšlo tomu TVPčku. Já jsem ho dorážel ranou za 133 a byla to moje poslední. Ne, ještě jsem měl jednu nebo neměl. No nejsem si jistý, jestli se zabil tím ramem. Myslím si, že ne. My jsme to dali nice. Já jsem to nestíhal sledovat, abych se přiznal, takže nevím. Jo, vlastně vy si to můžete přetočit, takže se to můžete podívat, to je fajn. To je dobrá věc na YouTube.
Kámo, prosím, teď nemáme 7 heaven. To není i toho lighta. Proč jde s tím CSkem? To vezmu to rádio teďka, když ho nebudou, oni nemění lighta. No to bylo moc nerozumím, no. Už jsem to naše CSko prostě hrajem. Ale tak pičo, pomoc, ty řeš pomoc, vole, ale tak to je kurva tvoje chyba, že jsi tam zajel jak PPG. To je prostě jenom tvoje chyba, vole. Ach jo. To je jenom tvoje chyba, vůbec si tam neměl jezdit, ty debílku. Vůbec si tam neměl jezdit, ty vole. Já jsem retard? Jasně pičo, já jsem retard, to víš, že jo. Ej kamo, tak já tomu týpku něco nepíšu. Já tomu kriplovi něco napíšu, ty píča. Kokot skurvenej.
dostat, ty vole. Ano. Těch má prostě casualních. Jediný tanky, který vidím, že dávají high damage hry, tak jsou prostě TPčka. Byl s jakým Piotrekem včetně, že to byl Polák. Já lidem většinou jako nenadávám, nebo nepoužívám ten ostřejší lidi. Hele, urby. Týpek si lokne ST2. Když máme tamhle Adama v CSku, oni budou hrát se mid, ne? A že s tím CSkem budeš muset hrát, kam? To bych si neměl dělat, jsem neměl střet tuhle ránu, byla chyba. Musím dát tady ty tři a pak si rychle nabít. Byla chybka. Tohle se mi narazili. Lul. Dobrá taktika, kolotoč tady. Ha! Dobrý, jest to výhra. Výhra. Something. Plus 20.
Ježíšu, Strejda Karel. Díky, Strejdo, za 130 korun. Děkuji, děkuji moc krát, díky. Máme gerila, kurva. No, tak uvidíme. Jo, aha, to není jako troll ten grill, on si ho fakt beret. Co? Kam čumíš? Ach, jo. Ale ne. Tak ty vole, ne, Adame, ne. Možná jsem to mohl vzít. A teďka není moc čas, že? Se vědomě, pán, má prostě fucking gerila, ty vole. Proč to udělal, Matesi? Matesi, ty vole, proč to udělal? Ježíš, Matesi, proč si to takhle prodal, bráško? Proč? Mohli jsme ho v pohodě dát. Mates tady dropne všechny HPčka. Matesi, ty vole, ne. Jezik hry si musíš změnit v Game Center, jestli nepletu. Jako asi bychom ho stejně nevyhráli, ale... Ne, ne, Michal, to bez stejný tank. Ale ten...
co ti pronajmou, tak nemůže být polňáky, což je docela vtipný. Jo, prostě úplná blbost, kámo. Kolikrát hrál tenhle týpek toho grilla? Tři bitvy, proč prostě, proč to dělá? Že se dá se, že to nevysneš XP? No a tak ty XP zmizí, vole! Jako když ten tank hraješ, tak za tu bitvu dostaneš XP. A ty XP vyletí komínem. Protože ty ten tank nemůžeš vyexpit. Za něm ty polňáky. Takže já, když mám, když nevlastním BZ75, tak prostě nemůžu si v tom náporu vyexpit polňáky na tom pronátym, že jo? Dobře, já tak, kamo, jako expirovosádky, čuči jsou expirovosádky, to je nic. Každá ta posádka má jako, nevím, stovky tisíc až miliony těch expů, víš co? Ty vole. To je úplně dobrou cestou to týbe. CSK nás to dalo docela solidní counter, no. Píčo. Ten low roll nás hrozně podělal. To je BZ-ka. Ten low roll nás strašně podělal, kámo. Prostě v píči, kámo.
Prostě nám přijde CSK na 3 HPčkách, nebo jim teda. Nice, pojď, nice. Ještě plébl asi. Zajímá mě to, chci se na to dokoukat. Ok, nice. Ale no tak, tohle přece můžeš myslout, ne? Kongoroza, ty vole. Až to vypadá dobře. Plesk, krása. Tak, dobrý. Ruko, čau čau. Tak, let's go. Krása, zakončujeme to výhrou. No! Takže neskutečně se stalo skutečností a končíme výhrou a myslím si, že končíme i v plusu s Elem. A to se počítá. Plus 18. Nevadí, ale začal jsem na 15.40, mám 16.30. We take those. Takže lidi, díky, že jste dorazili dneska na YouTube. Budu tady zase příští týden ve stejnou dobu, zase ve čtvrtek dopoledne. A když budete chtít dorazit na Twitch, tak budu jenom rád, protože zítra pojedeme super platoon s ostatníma streamerama právě tady v Onslaughtu, takže by mohla být zábava. Takže ještě tak dorazte zítra večer od 6 na Twitch. A když tak, když ne, tak se na vás budu těšit tady na YouTube. Zase za týden, případně u nějakého videa. Tak jo, mějte se fajnově, užívejte zbytek dne a zatím čau čau.